jedeme vlakem, jestli jste to nepoznali, do Brna. Já jsem za poslední dny moc neřídila, protože jsem jela 2krát do Brna vlakem a jinak jsem byla Passenger Princess vlastně na tréninky, tak to je hustý. Ahoj, zdravím vás dneska už podruhé, kdy vlastně mi přijde, že jsem vás naposled vlastně pozdravila a nic jsem vám ani neřekla. Takže bych vás chtěla pozdravit a chci použít tady tu cestu, kdy jedu na trénink k tomu, aby jsme si trošičku popovídali, protože jindy nemám nějak moc čas mluvit, takže to využiju a tím pádem se omlouvám, že nebudu koukat takhle do kamery, ale budu koukat na cestu. Co je nového? Je toho strašně moc novýho. Tenhle ten měsíc mám, tuším, 5 klientů, čistě jenom vlastně firem na správu kontentu, tvorbu reklam a tvorbu prostě kreativ, což je obrovský úspěch. Mám radost a do toho mám další lidi na mentoring, což mě teda, musím říct, baví víc. Určitě, mimochodem, kdybych se měla vybrat, tak určitě mě daleko víc baví mentoring a radši bych měla jenom lidi na mentoring a neměla bych firmy, protože vidím kolikrát, jak ty firmy to dělají, že vědějí, že musí a že chtějí, ale u těch lidí to je prostě, oni jsou zapálení, oni když vidějí ty výsledky, tak je to úplně o něčem jiném. Tohle to je asi novýho, co se práce týče. Zažila jsem svůj první takovej fail v podnikání, kdy vlastně jsem došla do bodu, kdy jsem potřebovala vlastně slečnu, potřebovala jsem k sobě někoho, kdo by mi pomáhal vlastně se stříháním, protože jestli je něco, čeho já se určitě nechci vzdát, a v čem vím, že je moje silná stránka, tak je to točení kreativa a celkově moje energie, protože vrací se mi to několikrát. Ty lidi mi na tohleto dávají několikrát zpětnou vazbu, že si vybrali mě kvůli tomu, jaká já jsem, jakou mám energii, co do toho dávám, a kolik ode mě dostávají a tak dále. Prostě vidějí, že mě to jako baví a vím, že tady to se sakra strašně těžko hledá. Ale řekla jsem si, že k sobě vezmu někoho, kdo mi bude pomáhat s tím střihem, čímž se mi vlastně uvolní, dejme tomu 1 až 2 dny, co věnuju normálně střihu. A našla jsem slečnu, měla jsem obrovskou radost a bohužel život životuje a slečna mi to vlastně, dá se říct, odřekla, že řekla, že vlastně to nebude zvládat a že mi vlastně nezvládne pomoct ani s jedním klientem. Takže to je vlastně takový první zklamání moje, kdy vlastně vy začínáte přicházet do styku s těma lidma, kdy od nich něco potřebujete a začínáte zjišťovat, jaký to vlastně jako reálně jako je. Takže tohle to bude hodně těžký. Je hodně těžký vlastně vzdát se kusu svý práce a předelegovat to někomu jinému. To už je těžký. A najít někoho, kdo bude schopný. A teď já vůbec nepotřebuji někoho vyskylenýho. Já jsem schopná toho člověka to naučit, věnovat mu případně ten čas, když ho mám. Ale zároveň potřebuji někoho, kdo je samostatný, soběstačný, kdo si umí poradit, kdo je proaktivní a prostě hledám někoho, jako jsem já, a to je strašně těžký samozřejmě najít. Každopádně díky tomu, že já nevěřím lidem, tak samozřejmě jsem měla zálohu, protože vím, jak to chodí, vím, že se může cokoliv stát, takže díky bohu za to, že mám tu zálohu, protože jinak bych měla velmi náročný měsíc, protože 5 klientů je už právě ta moje hrana, kdy 4 klienti jsou moje hrana, že to zvládám sama. 5 klientů už vím, že 100% potřebuju pomoc. Takže jsem ráda, že jsem se spolíhala sama na sebe. To je takový asi ponaučení pro vás. Vždycky se spolíhejte sami na sebe. Nikdy nespolíhejte 100% na druhý. A
A díky bohu jako mám tu zálohu, mám tu slečnu, takže ta slečna je strašně šikovná, stříhá, je mladá, je zapálená, má tu super energii, co já potřebuju, baví stříhání, takže pro mě je to úplně jako perfect match, takže ono, všechno zlý je vlastně k něčemu dobrý, ale spíš to vždycky mezi spíš jenom z toho, že se vám vždycky odkryje ta stránka toho daného člověka a jako it is what it is, takže nevadí, jdeme dál, tohle to se děje a tohle je to nejmenší, co se mi mohlo stát, si myslím, ale je to takový nepříjemný vždycky. Takže to je takový maličký updateík. Co se týče ještě takový produktivity, co já jsem hodně řešila, tak už jsem trošičku, jsem přišla na ten systém, co funguje mně, krom teda toho plánování, tak každý jsme individuální a já jsem vlastně hledala, co by fungovalo mně a zjistila jsem, že potřebuji vyloženě mít den na kreativní věci a den na technické věci. A tím, že já jsem kreativní člověk a fakt to mám ráda, tak já v moment, kdy se zasekám věcma, jako je střih a takový, tak pak neumím přepnout prostě na tu druhou stránku a být jako kreativní. Takže fakt vyloženě potřebuju mít ten jeden den, kdy mimochodem já jakoby musím ten den mít takovej, že nemám nic naplánovaného, že je to kompletně free, že nemusím na nic kdyby myslet, že prostě vstanu, udělám si kafe, sednu si v klidu a ono pak najednou ta hlava jakoby mě začne jako tak fungovat, že mi začnou ty nápady skákat, že je to úplně super, no, takže tak. Jinak začala jsem jezdit vlakem, byla jsem teďka 2krát jsem byla v Brně vlakem, protože jsem zjistila, že já miluju řízení, fakt miluju, ale mám problém s tím časem a s využitím toho času. A nevadí mi jet jednou za měsíc autem do Brna, jakmile, ale už je to jako v mém případě tento měsíc 4krát. Už je to moc a potřebuju prostě ten čas, vlastně, kdy já normálně 2 hodiny strávím v autě jenom na cestě tam a další 2 hodiny zpátky. Já prostě potřebuji něčemu věnovat. A díky tomu, že jsem jela vlakem a říkám, jako takhle, neříkám nic, bylo to pro mě trošku těžký dát dolů to ego, že jakoby nepojedu svým autem, zní to možná blbě, a že se vzdám vlastně toho pohodlí, že si můžu pustit, co chci. Já teda v autě hodně zpívám. To je další novinka mimochodem. A že nejedete tím autem, ale jedete vlastně vlakem. Ještě co, krom ega, tak možná je to takový, že když se něco stane, tak se to nedá ovlivnit. Takže jsem vděčná za to, že mám přítele, který je doma a že se nemusím bát o to, že by se cokoliv, vlastně kdyby se cokoliv dělo, tak prostě tam je. No a jela jsem tím vlakem a můžu vám říct, že za jednu cestu, co jsem jela zpátky, jsem byla schopná sestříhat 4 videa, což je úplně brutální a 4 jenom kvůli tomu, že to jedno bylo fakt jako náročnější. I když další byly lehké, takže on se tak vyvážilo, ale prostě 4 videa, to je top prostě. Za mě je to hromada ušetřenýho času, kdy ráno já jsem ještě plánovala nějaký reklamy, nějaký dodělávky jsem dodělávala, ale tohle je jako top prostě. Takže tohle to je o vlaku a ještě mám takový štěstí, že vlastně jednoho klienta v Brně mám, já nevím, 7 minut pěšky od hlavního nádraží, což je úplná paráda. A druhýho mám asi 20 minut pěšky, což mi taky nevadí se projít. Já jsem chodila vlastně už od střední, tam jsme chodili prostě vesnice live, že jo. Takže jsme chodili ráno, podle mě každý ráno 15-20 minut na autobus. To stejný zpátky ještě do kopců, takže v Brně je to rovinka. Takže těch 20 minut já si ráda projdu, chodím často. To bylo mimochodem, chtěla jsem vám tam natočit vlog, ale nakonec se to sešlo tak, že mě vlastně vyzvedli, takže jsem nemusela jsem nikam ťapkat, takže to bylo super. No a ještě to má takový jeden benefit a to je, že nejsem unavená tolik. A je to fakt jako znát, protože když jedete tím autem, ono se to nezdá, ale jak furt musíte mít non-stop tu pozornost na té silnici, tak já jsem vždycky přijela, byla jsem fakt jakože hotová, jakože hodně jako unavená.
tak to taky teďka jako cítím, že jsem vlastně nebyla, i přesto jsem vlastně vstávala v 5:30 ráno. A co se zpěvu týče, to je další update. Tak začala jsem chodit na hodiny zpěvu. Jo, nikdy jsem nespívala, nikdy jsem proto ani nevím, jestli měla vlohy. Vždycky jsem se zpívala jenom sama pro sebe a rozhodla jsem se, že vlastně to někde ani neříkám, jsem to nezdělala na Instagramu, mám za sebou vlastně 2 hodiny a že začnu chodit na zpívání, protože přítel hraje na kytaře, já si furt zpívám a chci se prostě cítit komfortně v tom, že otevřu pusu a budu někde zpívat, jo. Takže to je super, baví mě to, je to strašně těžké překonat takový to, že musíte před někým zpívat a víte, že to neumíte, ale strašně mě to chytlo a právě když jezdím autem, tak furt zpívám nebo si pouštím vlastně vokálový jako cvičení, kde jako trénujete ten hlas, snažíte se to umět naposlouchat a tak. A no, je to hustý. Určitě natočila jsem video vlastně z první lekce, když jsem tam byla, vlastně jenom zvuk. A určitě chci natočit to se příště, až budu. A budu určitě o tom někdy dělat nějaký video na Instagram. Je to hodně velký vystoupení z komfortní zóny, ale tím, že je to fakt něco, co mě baví, tak to je prostě skvělý. Co já mám teda jako hlavně, si myslím, blog, tak to je od mamky. Děkuji mami. Moc děkuju. Která mi vlastně vždycky říkala mi, že neumím zpívat. Naštěstí to se vlastně vyvrátilo, protože paní učitelka mi řekla, že ten hudební sluch mám, že to slyším, že ten tón nespívám dobře a opravím se, jsem schopná se opravit, ale jediný, co mě tam chybí, je prostě naučit se pracovat s tím hlasem, s těma hlasivkama v určitých tónech a mám i hezký rozsah, takže jsem ráda, samozřejmě je to strašně práce, ale nějaký ten základ tam je, takže tak, ale když máte svůj takovýhle blog, tak to je vždycky taky jako jedna z těch těžších jako věcí, co překonat, když chcete něco začít, tak když tam máte něco takového, když vám někdo říká něco, že neumíte, tak pak to vlastně celý jako s tím pracovat, tak mi přijde, že je strašně takový, no je to prostě náročný, no, co si budem, asi nic jiného o tom jakoby říkat jako nemusím, že. Takže to je asi novýho, teď já jsem tady na vás všechno si myslím vyvalila. Určitě, co bych chtěla, je zase začít natáčet na YouTube. Já mám teda problém, že si vždycky říkám, že nevím, co natáčet, že nevím, co by vás zajímalo, ale tady máte takový update live a podnikatelský, co se vlastně děje. Takhle, určitě je toho ještě víc. Ještě vám řeknu jednu novinku, než dojedeme na trénink, jo. A to je to, že ještě vám řeknu možná 2 věci. První novinka je ta, že chystám komunitu a mám natočený masterclass, ke kterému musím natočit úvodní video, akorát a může jít ven, ale já prostě se nemůžu dokopat, tak snad tím, že to řeknu, jak jsem se dokopu ven. Masterclass a komunitu, kde v té komunitě si s váma chci každý týden sednout. Chci to mít fakt pro lidi, který zajímá podnikání a content a kde vám řeknu veškeré novinky, co je novýho ve světě contentu, co se děje, jaký jsou nový trendy videa, jak je případně natočit. Plus zároveň si tam budeme plánovat content vždycky na další týden. Takže to bude vlastně taková společná 1-2 hodiny, kdy si sedneme a vy vlastně budete moct plánovat se mnou. Já vám budu vlastně říkat, protože druhý Instagram buď vidět hodně zanedbávám a vím, že je to chyba, že bych na něm měla taky makat, ale je to prostě pro mě hrozně náročný. Ale musím najít nějaký způsob, jak to komunikovat, všechno, co chci komunikovat. Ale už jako jsem něco vymyslela, takže tohleto všechno tam s váma chci sdílet. Chci s váma sdílet, jak nad tím přemýšlím, jaký videa vlastně proč sdílím a tak a proč edukační a jaký jsou různý formáty a styl, budeme se tam omílat furt do kolečka, jako
kolovrátek, abyste se to taky naučili, abyste viděli, jaký to je. A vlastně podle toho, jak to budu plánovat já, tak si to de facto budete moct plánovat i vy na ten týden. Takže ono mě to i dokope. Vlastně konečně začít ten Instagram pořádně dělat. Uvidím, jestli do toho zahrnu možná i svůj Instagram třeba, kdyby vás to zajímalo. Jinak se nemusíte bát, nebude to žádná jako cena, bude to spíš za mě taková jako symbolická cena, aby i vám se to prostě vyplatilo a aby to dávalo prostě jako smysl. Takže se chystá tady ta komunita a tu věc ještě jednu, co jsem chtěla říct, jo. A s tím souvisí ještě jedna super věc a co jsem tady chtěla dneska vám říct, a to je, že já poslední dobou často vídám na Instagramu vlastně, že ty tvůrci začínají být pro mě hrozně toxický a začínají tvořit kolem sebe prostě toxický brandy a mrzí mě to. Mrzí mě, že si to ty lidi ani neuvědomujou a není to OK a je mi to hrozně nekomfortní. Určitě nebudu jmenovat konkrétně, koho myslím, to určitě není můj styl a nikdy by mě to ani nenapadlo. Každopádně, co si pod tou toxicitou představit, co pod tím myslím, je to vlastně například zveřejňování vlastně hejtrů, když to tak řeknu, když vám někdo napíše hnusný komentář, mě by nenapadlo ten komentář prostě jako veřejně sdílet a toho člověka lynčovat. Když napíše nějaký prostě jako seš píp a já nevím co všechno, tohle všechno prostě říká jenom o tom člověku, co ten komentář napsal, vůbec nic jako o mně nebo o něm nebo o vás, když vám to někdo napíše. Ale nemám ráda, když prostě člověk, který má dosah a ne malej, je pak prostě schopnej toho takhle zneužít a vlastně se snížit na tu stejnou úroveň jako vlastně ten hater, i když říkal, že mu to vadí. Za mě tohle to není OK, vůbec by se to dít nemělo, vůbec nevím, proč se to děje. A mrzí mě to, protože si myslím, že pokud jste influencer, ať už máte dosah, nebo ať už máte 5, 10, 15 tisíc sledujících, prostě furt je to daleko větší dosah, než ten člověk, co vám to tam prostě napíše. Tohle to je jedna věc, co se mi nelíbí. Druhá věc jsou komentáře nebo zbytečné komentování všeho. Jakoby já chápu, že máme jakoby tu volnost, ale prostě když napíšete nějaký ošklivý komentář, který není pravdivý, nebo pak ještě tu konverzaci rozvíjíte, není to jako fajn, netvoříte tím nic jiného než další vlastně zlo, než další tu toxicitu a prostě je to jako hrozná škoda, abych to prostě, nechci nikdy jako vlastně do té fáze dojít, že bych tohleto někdy jako se do toho dostala a někdy se takhle jako chovala. Takže možná i proto vlastně u mě vidíte, že já, když mi někdo napíše hnusný komentář, tak já ho buď to skryju, nebo ho ignoruju, nechám ho tam, ale rozhodně na něj nereaguju, nemám potřebu se obhajovat, nemám potřebu útočit už vůbec zpátky, protože vím, že jediný, co to vlastně udělá, je to, že to bude tvořit tu toxicitu dál prostě. Takže to je ještě jedna taková jako malá připomínka. Tohleto video vlastně bude jenom takový yapping, takový povídání, update a všechno novýho. A já už jsem tady teďka na tréninku, jdu si zacvičit, uvědomila jsem si, že jsem se zapomněla potítka, takže to nebude vůbec nic příjemného dneska, to jsem teda blbá. To se nenajízdila, třeba bude mít někdo na půjčení, tak uvidíme. A jdeme na to a jdeme na trénink. Takže určitě příště bude ten vlog nějaký utříbenější, dáme to už na jedno téma, dáme to nějaký uvolněnější, ale chtěla jsem to takhle vykopnout zase nějakým takovýmhle povídacím videem, co je vlastně všechno novýho a co můžete asi tak nějak jako čekat. Samozřejmě je tam spoustu ještě jako jejich skrytých projektů, který nechci říkat, ale tohle to je, co jsem mohla říct. Tak jo. Takže se mějte hezký den a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ahoj!